Jenom několik úvodních slov. Dnešní večer se ponese poměrně v neformálním duchu. My budeme prezentovat klasické oficiální architektonické příběhy. Dost často budeme číst a ukazovat neoficiální, téměř až nepublikovatelné příběhy a doufáme, že se s námi aspoň trochu pobavíte a že vám ukážeme také jinou než tu oficiální stranu architektury, která se prezentuje v médiích. Bez Googlu nic nevymyslíš. Než začneme něco dělat, nejdřív to napíšeme do Googlu a vygooglujeme všechno, co lze k tomu najít. Rádi přidáváme hesla jako moderní design, contemporary architecture, best design nebo best in the world. Co vygooglujeme, ukládáme do složky s názvem web. Shodli jsme se, že nebudeme používat složku finál, protože pokaždé, když si myslíme, že je to finál, finál to není. Potom následuje total finál, total, total, total finál, super total finál a hyper total super finál aktuál. Jak jsme nedělali bytové divadlo a nenapsali hru o architektech outsiderech? Alex Jelínek studoval na Akademii výtvarných umění u Jaroslava Fragnera, ale po roce 1948 se rozhodl, že uteče. Ukradl se svým kamarádem letadlo, uletěl do Berlína a pak odjel lodí až do Austrálie. V Austrálii se seznámil s malířkou z bohaté rodiny, postavil dva domy, z toho jeden už bohužel nestojí, a když roku 2007 umřel, odkázal své milé školce Avu 2 miliony korun. A tak jsme se o jeho osudech a o jeho životě dozvěděli jako studenti na Akademii výtvarných umění. Dále jsme chtěli napsat ve svém bytovém divadle o Ludvigu Leovi, o berlínském profesorovi s 5 realizacemi v západním Berlíně a s jednou nohou, o kterou přišel během druhé světové války. Jehož ikonický růžový slon nedaleko univerzitního kampusu dodnes udivuje veškeré kolem jdoucí. Nebo jsme chtěli psát o Eugenu Kramárovi, který se už ve 33 letech stal profesorem na bratislavské architektuře. Posléze v 50. letech byl zavřený 10 let a z pankrácké věznice projektoval rekonstrukce různých paláců, například i v Praze. Navrhl areál snů ve Štrbském plese pro mistrovství světa v klasických lyžařských disciplínách v roce 1970. Ovšem, poctěn a uznán byl až v 90. letech, když 30. prosince 1996 při předávání pocty ministra kultury vystoupil na jeviště, na pódium a začal svůj proslov, řekl slovo architektura a zemřel. Proto jsme o něm také chtěli psát. Nebo jsme chtěli psát o francouzském architektu Fernandu Pionovi, protože utekl z francouzského vězení, kde byl odsouzen za zpronevěru díky svým architektonickým realizacím. Ovšem utekl do Alžírska a zde začal stavět sociální bydlení opravdu ve velkém. A do Francie se vrátil, až dostal od prezidenta Georges Pompidou a amnestii. Za knihu Divoké kameny z roku 1965, kterou napsal ve francouzském vězení, dostal cenu Prix du Magou. Ale bohužel ani já, ani Bára jsme tuto knihu nebyli schopné dočíst ani do poloviny. O každém projektu, který děláme nebo se chystáme dělat, vymluvíme všem díru do hlavy dlouho předtím, než s ním začneme. O bytovém divadle už se ví, že první představení bude ve Vítězné ulici ve 3. patře, vchod z Pavlače. Že Jarda Šlauf bude hrát elektro, že Marek
Šilar bude servírovat kávu, že Jiří Šámal bude jen tak stát na scéně a že Milan Valeš už se těší. Náš výběr outsiderů zpochybnil Rostislav Švácha a Míša Janečková. Upozornili nás, že zmínění architekti vůbec nebyli žádní outsideri a že nemáme skoro žádnou metodologii. A tak nám Ondřej Dušek poradil, ať to raději napíšeme o sobě. Takže to je to, co dneska večer uslyšíte. Protože podle slov Marka Šilera jsme přeci už v tom outsiderství úplné celebrity. V outsiderství jsme už úplné celebrity. Dosud jsem si myslel, že jsem nerozhodný. Teď už si tím nejsem vůbec jistý. Markéta Mráčková, 1985 až 2065. Mládí, nadějná moderní gymnastka. Absolventka Fakulty architektury ČVUT v Praze. Kdyby mi někdo řekl, v čem spočívá profese architekta, na tu školu bych nikdy nešla. Kde se projevila jako naprosto průměrná studentka? Alena Šrámková mi řekla, že se nezajímám o svět. Když viděla přednášku Mirko Bauma, rozjela se na roh do cách. Absolventka školy architektury Emila Přikryla, kde nevynikla zejména projektem divadla Jana Nebeského ve tvaru korby dětského kočárku. Proslavena diplomem, kde nic nenavrhla, pouze napsala, dokonce u obhajoby použila nájemného herce. Revoluční změnu přinesla Markétina práce v pojetí architektonických modelů. Založila novou tradici barevných pidi modelů s detaily. V současné době vášnivá plážová volejbalistka. Má sklony k tomu být mimo. Trpí pocitem, že délka jejich vztahů se násobí exponenciálně. První šediny si našla letos v dubnu v pendolínu z Olomouce do Prahy. Barbora Šimonová, 1982 až 2062. Mládí nadějná basketbalistka, absolventka Fakulty architektury VUT Brno. Kdyby mi někdo ale řekl, v čem spočívá profese architekta, na tu školu bych nešla. Kde se proslavila vítězstvím v soutěži na školní záchodky. Když zjistila, že hezcí kluci jezdí na stáž do Španělska, rozjela se na rok do Valencie. Úspěšně nedokončila doktorské studium v rekordní délce 7 let. Absolventka roku a půl na škole architektury Emila Přikryla, kde nevynikla, zejména projektem divadla Jana Nebeského ve tvaru stupňů vítězů. Doslova. Utekla do ateliéru nových médií Anny Doučíkové, ostříhala si vlasy, prohlásila se za feministku. Když zjistila, že v Moskvě se dělají jen nástavby na paneláky, rozjela se na půl roku do Rio de Janeiro. Proslavila se diplomem na AVU zejména proto, že ji nespracovala samostatně, ale ve dvojici. Do umělecké sezóny roku 2016 se zapsala nejnižší účastí návštěvníků na výstavě. Přišli její dva kamarádi. Takže o něco lepší než dnes. Skoro. V současné době vášnivá vytrvalostní běžkyně, má sklony k alkoholismu a k silné paranoji. Ta bába nás otráví. Vyniká neschopností odmítat práci pro svou matku, trpí pocitem, že s nikým nevydrží, první šediny si už ani nepamatuje, kdy našla a předevčírem si objevila nový chomáč šedých vlasů za levým uchem. Potřebujeme právníka. V roce 2013 jsme spolu začali kreslit drobné studie a jako jednu z prvních jsme nakreslili rekonstrukci podkroví domu v Říčanech a mělo se jednat o rekonstrukci na thajské masáže. Klient, pan Tomáš, mu budeme dnes říkat, byl nejdříve spokojený. Skvělá studie, vážně, jsem moc spokojený. Ano, rozumím tomu, vypadá to výborně. Prosím vás, pošlete fakturu a domluvíme se na další spolupráci.
Posléze nám nechtěl studii zaplatit, protože se rozhodl interiér nerealizovat dle naší studie. Rozhodl jsem se váš návrh pro realizaci prostoru nevyužít. Není to nic osobního, nicméně jsem barvy již zvolil a je skoro vymalováno. Nábytek i ostatní věci jsou zcela od návrhu odlišné. Dovoluji si tedy navrhnout snížení částky za návrh na půlku, jelikož nedojde k realizaci. Jak říkám, rád vám ukážu hotový produkt, kde se můžete přesvědčit sami. Nakonec provádím realizaci sám dle mých představ. Rozhodl jsem se pro jiné barvy, nábytek, vybavení, celkový styl. Určitě vám hotový produkt velmi rád ukážu. Naše realizace neodpovídá vašemu návrhu. Logo, vzhled ani dekorace není uskutečněná dle vašeho návrhu. Po půl roce jsme na webu pana Tomáše našli fotografie, že thajské masáže jsou již hotové a my jsme se domnívali, že dle našeho návrhu. Příběh jsme proto popsali v manifestu I can be architektka a zveřejnili jsme ho na našem webu. Navíc jsme k tomu přiložili obrázky z naší studie a fotky realizace interiéru, která měla být jiná, ale byla stejná. Reakce přišla asi po půl roce, kdy pan Tomáš se o naší negativní reklamě dozvěděl od svého dobrého obchodního partnera a opravdu se naštval. Začal nám vyhrožovat žalobou za poškození jména, za zneužití autorských práv, zveřejnění a zneužití osobních údajů a tak dále. Požadoval částku 10 000 za použití jeho fotografií a veřejnou omluvu. Od té doby máme právníka, jmenuje se Josef Hannibal, dříve pracoval v zoologické zahradě v Praze. Hannibal řekl: nikdy si nedopisujte s právníkem. A napsal panu Tomášovi e-mail. Pan Tomáš si s naším právníkem dopisoval, do svých argumentů se zamotal a neuspěl. Nebude ta Mráčková tak trochu soudružka? Název Legenda o sídlišti. Editor Markéta Mráčková, Barbora Šimonová, Viktor Vejvoda. Nakladatel Akademie výtvarných umění a Kosa.cz. Popis jedenkrát kniha, brožovaná, 240 stran česky. Rozměr 15x21 cm, rok vydání 2014, první vydání. Je to kniha, kde osobnosti spjaté s tematikou sídliště hovoří o hromadné panelové výstavbě, kvalitě bydlení a proměně sídlišť až do dnešní podoby. Mluvíme s různými architekty, například s Jiřím Lasovským, s Vítězslavou Rodbauerovou a s Ivo Obersteinem. A to teda o jižním městě, o jeho západním městě a o jižním městě 2. Hostem mezi těma architektama pražskýma je hornosušský architekt Bronislav Firla, který hovoří o budování vlastně měst v ostravském regionu v druhé polovině 20. století. Dále knihu doplňují rozhovory s teoretičkou a historičkou architektury Radomírou Sedlákovou, s Rostislavem Šváchou, s filozofem Erazimem Kohákem nebo například s Václavem Cílkem. Jednalo se o cestu kolem Prahy napříč pražskými sídlištěmi a tato cesta nám trvala 4 dny a 3 noci, kterou vidíte na mapě. Vydání této knihy provázely vášnivé diskuze na serveru iDnes. Netuším, proč by měl stát mít nějakou bytovou politiku a komukoliv zajišťovat bydlení s jakousi jim vnímavou dostupností. Co je to dostupné bydlení? Tvrzení, že bydlení se stává nedostupným luxusem, je naprostá lež. Osobně neznám nikoho, pro koho by bylo bydlení nedostupným luxusem. A nebude tam Mráčková tak trochu soudružka?
Od té doby si někteří lidé myslí, že jsme specialisté na sídliště, že o nich dokážeme mluvit lépe než odborníci, ale to bohužel neumíme. Bude to bílý, černý nebo maximálně šedý? Název jsme slyšeli. Autor Markéta Mráčková, Barbora Šimonová, Kosa.cz, délka 4 minuty. Klip je z roku 2017. Hudbu napsal kapitán Jedůvka v roce 2015. Texty jsme napsali my dvě. V klipu stojí za kamerou Jaroslav Šlauf a Martin Štos. Maska, kočky a jelena je s rukou Adama Trefila. Účinkují tam Markéta Mráčková, Barbora Šimonová a Trpaslík. Na fotkách účinkují Tomáš Džadoň, Michala Janečková, Jiří Michálek, Markéta Mráčková, Martin Neruda, Bořek Peška, Emil Přikryl, Tamara Staňková, Jaroslav Šlauf, Barbora Šimonová, Milan Valeš a Viktor Vejvoda. Písničku si dáme za chvíli. Teď nejdřív, jak to začalo s touhle písničkou? Začalo to Honzou Žalským, architektem, který byl tou dobou asistentem Emila Přikryla na AVU. Potkali jsme ho na chodníku v září roku 2014 na křižovatce u pekařství v ulici Kamenická. A zrovna jsme neměli moc co dělat, protože jsme se vrátili z měsíčního pobytu v Českém Krumlově z rezidence. Já měla těsně po škole, Bára těsně před diplomem. Honza nám nabídl externí práci nebo spolupráci a my jsme začali rýsovat u Báry v kuchyni, protože jsme neměli vlastní ateliér. Začali jsme vyrábět ty již zmiňované pidi modely papírové, barevné, které se všem líbily a všichni jim rozuměli, protože byly velmi ilustrativní. Teď už bohužel nemáme čas většinou na tyhle ty srandičky. Pro Honzu jsme navrhli interiér květinářství do dnes již zastavené stavby Nové radnice Prahy 8 na Palmovce od Josefa Pleskota. Poté jsme pro něj navrhli byt do Libně. A zahradní domek do Heřmanova Městce. Největším z projektů, který jsme dělali pro Honzu Žalského, byla úprava veřejného prostranství do fabriky Kovolis ve východních Čechách. Honzova věta, bude to bílý, černý nebo maximálně šedý, je názvem písně, která vznikla ze všeho možného, co jsme slyšeli od architektů i klientů. Inspirovali jsme se karlovarskou kapelou Bow Wave a jejich písní Boreček, kterou jsme si tehdy každý den zpívali. Všechno viděl, všude byl, všechno slyšel, všechno řek. Čechy by osvobodil a bore, bore, boreček. Jasnej zrak, jiskra v oku, rychlý uzly mozkový. Tím, že dneska oslní, koho dneska osloví. Opět stoprocentně in, opět stoprocentně šik. Jistý fávo salonu a betlu super bojovník. Všude byl, všechno díl, všude líp. Já snad mám dost sil, bych ho zbyl. První verzi této písně jsme recitovali do Jardova beatboxu ve svetrech a pohorkách ve Veletržním paláci v rámci přednášek Ta architektura Sdružení Kruh. O dva roky později vznikl klip, inspirovaný klipem Dance a Fire od Justice, které jsme si také pouštili každý den. A taky jsme se chtěli inspirovat Šišlounem, jak mu s Markétou říkáme, Adamem Svatošem alias Kato z Prago Union, ale to jsme jako nezvládli vůbec, jo.
Teď přichází nová dubstepová verze této písně. Bude to bílý, černý nebo maximálně šedý. Nevím, co to je, ale prosím, uložte to a zapracujte. Bez toho, aniž bych řešil, přeposílám, tak čau, spolehám na vás. Jo, a bude to bílý, černý, nebo maximálně šedý. Tak co, máš nějakou vizi? A hotovou zase za 2 hodiny? Jasně, a aby byla kulervoucí. Prostě nejlepší v Praze. Ve zlatém řezu. Krásný plán. V rozmisťování tojtojek jsme nejlepší na světě. Usrané zakázky a 3D obrázky, usrané zakázky a 3D obrázky, jo, tak ty jsi architektka. Spíš vypadáš jak utahaná tetka. 10 let jsme studovali a teď můžeme po nocích rýsovat za stovky, projekty za miliony, v kanceláři, v kuchyni. 2 notebooky v baťohu, ani jeden nefunguje, tak kdo má legální software? Já ne. Usrané zakázky a 3D obrázky, usrané zakázky a 3D obrázky, jo, tak ty jsi architektka. Spíš vypadáš jak vystrašená tetka. Je blbost, že se vypracuješ a že dostaneš víc peněz. Kašlu na to, že se vypracuju. Každý druhý Čech je architekt. Jediná naše dovolená je cigáro na balkoně a vyčurat se na záchodě. Já chci mít volno. Přijeď, objevili jsme novou dotaci. Do týdne potřebujeme územní rozhodnutí. Do prdele, ještě ty okynice, na ty jsme zapomněli. Tak jaký je uděláme? S tím radši počkáme. Pošlu mail, vypnu telefon, aspoň na týden. Je tam moc věcí, které se mi nechce řešit. Tak tohle tady za 70 Kč na hodinu, fakt řešit nebudu. Ze slámy? Industriální? Z betonu nebo z bláta? Prostě si vykope strašně velká díra, která bude stát víc než celý dům. Usrané zakázky a 3D obrázky, usrané zakázky a 3D obrázky, jo, tak vy jste architektky. Spíš vypadáme jak mrtvý tetky. Na iDNESu byl teď článek, tepelné čerpadlo, znáte to? Na to jsem ochotný si připlatit, to jsem si jistý, že chci. A vždyť hypotéku nemáš jistou, peníze nula, všechno na dluh, vždyť na to nemáš. Pro příště všem říkám, to nejde, to je moc drahý. Bude si to chtít postavit sám, co myslíš? Vždyť je úplně levej. Jediná jeho zkušenost je přece mozaika z rozbitých dlaždic. Já nevím, tak to uděláme rovnou tak, aby si to sám nezvládl postavit. Usrané zakázky a 3D obrázky, usrané zakázky a 3D obrázky, jo, tak ty jsi architektka. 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 Ne, ty jsi architektka. Form follows money. Příčková série. Dalo by se říct, že všechny naše projekty jsou jen různé variace příček. Příčka s dveřmi. Paní Hasi zrekonstruovala byt v panelovém domě. Stavební firmu vyhodila těsně před dokončením. Zbývalo dostavit příčku s dveřmi mezi obyvákem a ložnicí. Paní Hasi přečetla náš rozhovor v novém prostoru a rozhodla se s námi byt dokončit. Navrhli jsme různé posuny stávajících skříní i skříněk, prověřili polohy a velikosti postele ratanových křesílek. Provedli jsme pokusné stěhování s Markem a Milanem, kdy jsme vybrané 2 posuny skříní převedli do reality v měřítku 1:1. Básnili jsme o průsvitné polikarbonátové příčce sevřené mezi panely. Pouštěla jsem to na sebe, říkávala paní H. Nakonec si vybrala sádrokartonovou příčku s posuvnými dveřmi sapely do pouzdra a s mléčným sklem. To mi změní život, řekla paní H. Příčka navíc.
při otevření zrekonstruované tribuny u fotbalového hřiště v Olomouci Řepčíně se objevila v chodbě příčka navíc. Investor si samostatně příčku navrhl uprostřed chodby, nechal ji postavit a její existenci úspěšně utajil. Příčka navíc však nesplnila svůj účel a nezabránila kopání smíčí na celou délku chodby. Zvenku není viditelná a proto si ji ani vy teď neprohlédnete. Okno ve zdi. Ze studie úpravy vstupních prostor Filozofické fakulty Univerzity Karlovy budeme mít mindrák na celý život. Studiemi jsme ztratili 3/4 roku času, ale protože projekt ke stavebnímu povolení kreslil jiný architekt, z našich původních představ zbylo málo. Paní architektka z investičního odboru na Filozofické fakultě rozhodla, že za autorský dozor nás platí, že za autorský dozor nás má platit architekt, který výkresy bude kreslit a na kterým my jsme měli dohlížet a kterému platila Filozofická fakulta. Stali jsme se pátým kolem uvozu. Příčka na kolháze. Příčku ze sádrokartonu bez povrchové úpravy, jak by ji udělal Rem Kolhás, jsme navrhli do Urban Café v ulici Na Poříčí v Praze. V kavárně je také bar obložen sádrokartonem. Paní investorka A navrhla květinovou stěnu. Sádrokartonovou příčku jsme nejdřív zkazili. Protože jsme to chtěli mít hezké, nutili jsme Ukrajince geometricky zatírat spáry mezi deskami sádrokartonu. Investor pan P. nebyl s naším rozhodnutím ani s výsledkem sádrokartonového Mondriana spokojen. Naštěstí pod finální vrstvou byla vrstva podkladního sádrokartonu, který si předtím Ukrajinci zapravili, jak chtěli. Stačilo dvoudenní práci strhnout a příčka na kolháze byla hotová. Příčka ke zbourání, která se nezbourala. Je to ta vlevo. 20-metrovou příčku, vestavěnou před vysoká okna do dlouhých anglických dvorků v podzemním výstavním prostoru Transit Display v Praze, jsme v rámci řešení prostoru k sérii akcí Multilox chtěli rozebrat. Kvůli penězům se příčka nezbourala, ani se do ní neudělaly otvory na světlo. Na příčku se napsalo, co je za ní a co by bylo vidět, kdyby se příčka zbourala. Nakreslili se na ní okna, které jsou za ní. Na jiné příčky se taky napsalo, co je za nimi a co by bylo vidět, kdyby tam příčky nebyly. Pak se koupila diskokoule a vernisáž se podařila. Příčka s horním prosklením a dvojící dveří. Projekt na hranici předělu mezi zděnou příčkou a prosklenou stěnou je nyní v realizaci. Zděný střed příčky s krbovými kamny a televizí doplní prosklené průhledy do 3 různých prostor – chodby, šatny a ložnice. Šéf projektu rekonstrukce rodinného bydlení v Bořitově u Blanska. Příčka s dírou. Navrhnout dobrou velkou díru není jednoduché. Nejdříve jsme se ji pokoušeli vykroužit na místě. Asi 8 brambor nakreslených tuškou na sádrokartonovou příčku nepřineslo výsledek. Předrýsovala jsem díry ve Photoshopu. Markéta říkala, že dělat tohle v AutoCADu je blbost. Neumím se rozhodnout pro tvar díry jen tak samostatně. Kopíruji slavnější dírotvůrce. Mám všechny díry Liny Bobardy z fasády Sek Pompeja v São Paulo. Mám 4 díry z Antivily Arno Brandhubra. Obklikávám díru východu z jeskyně z fotografie Alexandry White a Hinka Alta z výstavy s názvem The Place From Where You Think. Oklikávám nejlepší výlezy z jeskyní. Nejpopulárnější má tvar srdce. Na místě si promítáme díry projektorem na příčku. Investoři si vybírají Brandlhubra. Zítra ho snad vyříznou. Toto jsou fotky z dnešního rána, z kterých jsme měli radost. Tak jsme je tam zařadili. Thank you.
arabské vydání textu a kreseb německého boxera. V elektronickém školním archivu Mirko Bauma jsem v roce 2010 našla jméno Gottfrieda Millera a jeho architektonické příběhy, portréty ztracených domů. Příběhy byly v němčině a jejich množství postupně narůstalo, zatímco moje znalosti němčiny, zvláště po návratu z Erasmu, postupně upadaly. Až nám nakonec přišlo líto, že příběhy jsou přístupné pouze německému publiku. A tak jsme napsali Gottfriedu Millerovi dopis. Pan Miller od začátku s vydáním českého překladu souhlasil. Volba překladatele byla jasná, tedy Mirko Baum, a tak jsme začali. Vše šlo hladce, až do chvíle grafické úpravy knihy. Pan Baum se urazil, že ilustraci umisťujeme ne po evropském způsobu napravo, ale po arabském způsobu nalevo. Spoléhal jsem na to, že architekti, v tomto případě architektky, jsou nejlepšími grafiky, a tak jsem ani ve snu nepočítal s tím, že to dáte udělat grafikovi. Pošlete grafika do háje a tisk odložte. Já budu koncem listopadu v Praze, tak bychom si na to mohli sednout a stránku za stránkou to projít. Nakonec to vyřešilo 3/4 roku vzájemného mlčení. Od minulého týdne se spolu zase bavíme. V knize se například dočtete. Znesvářené generace vymýšlí způsob, jak se důsledně míjet na jednom pozemku. Dynastie trpaslíků zbohatne obchodováním s lodním vybavením. Sadomaso sestry provozují diskrétní domov pro slepce. Muž žije v harmonii se zvířaty a rostlinami. V pilíři mostu je nalezen trůn Karla IV. Vášnivý lovec pořádá orgiastické hody ve zlato-černo-stříbrném sále bez oken. A jak vypadá nejnesmyslnější krov severně od Alp? To jste si vybrali ten nejhorší barák. Na konci roku 2016 jsme natočili portréty 3 staveb z 80. let 20. století, a to umělý veslařský kanál v Račicích od architektonické skupiny Lotech, dům kultury a kolonádu v Teplicích od Karla Hubáčka, Otakara Binara, Michala Brixe a Martina Rejniše, a pavilony v Mariánských lázních a v Praze od architekta Michala Brixe. Vizuální dokumentaci staveb doprovází rozhovory s architekty a také se současnými provozovateli budov. S architekty o těchto stavbách mluví například Radomíra Sedláková, Jana Tichá nebo Benjamin Fragner. A v tomhletom projektu jsme museli zastávat úplně všechny role, takže jsme byli architekti, ti, co dělali, o čem bude rozhovor, teoretici, historici, filmaři, zvukaři, novináři v jednom. A z toho důvodu nás skoro každá ze zmíněných profesí kritizovala, že to neděláme na profesionální úrovni. Martin Rejniš nás upozornil, že ze všech realizací Karla Hubáčka jsme si vybrali ten nejblbější barák. Michal Brix na to, že v hudebním pavilonu v Mariánských lázních nepoužil motiv šapito, ale hudební mušli. Za takovou fasádu bych dal půl království. Tak my většinou moc nesoutěžíme, ale jednou za čas si vyhradíme nějaký čas. A loni se nám podařilo vyhradit si 14 dní a odjeli jsme společně s Markétou a Martinem Nerudou na chalupu do Koryčan, což je chalupa Markétiných rodičů. A tam jsme v kuchyni, kde jsou krbový kamna a východ do zahrady, tak jsme si pustili všechny díly první série Beverly Hills 90210. Není to celý jenom o Dylanovi, jako je tam i spousta jiných věcí. A u Beverly Hills jsme narýsovali na návrh na společensko-kulturní centrum Sokec do Hrušovan. A skončili jsme v té soutěži 3. a porota nás okomentovala.
Porota ocenila kompaktnost a sebevědomí návrhu, který má monumentální charakter. Orientace oken na fasádách je diskutabilní. A když přišly ty výsledky soutěže, tak jsme měli samozřejmě radost a Martin řekl, jdu na ryby do Holešovického přístavu a vytáhnu něco. A vytáhl štiku a tu jsme snědli ještě ten den k večeři. A pak jsme potkali Honzu Žalského a ten říkal. Tak divnou fasádu jsem ještě neviděl. A pak taky psal Vojta Jemelka. Ahoj Markéto, gratuluju k Sokecu, slovy šváchy. Za takovou fasádu bych dal půl království. Co postavíme, bylo lepší. Všichni se nás ptají, co tohle to znamená. My sami nevíme, ale líbí se nám to, tak jsme to použili jako jednu kapitolu. Možná to vypovídá o nás. Zatím nemám žádné řešení. Jedině snad nějakého bohatého sponzora. Výbor pro územní rozvoj Prahy 3 se seznámil s návrhem. Ideové koncepční studie obnova schodiště z ulice Husická u domu Řehořova 937/37 Praha 3 Žižkov. Původní schodiště pravděpodobně dříve umožňovalo denní veřejný průchod mezi ulicemi Husickou a Řehořovou. Výbor dále doporučil s autorkami studie případně dále spolupracovat a jejich záměr podpořit jednání s vlastníky dotčených domů a pozemků, eventuálně prověřit navázání novým ramenem na cyklostezku. Hlasování 6 pro, 0 proti, 0 se zdrželo. Zatím nevím, jak to dále uchopit. Bohužel na Praze 3 asi nikdo nebude chtít od ČD kupovat další pozemky za nekřesťanské peníze a za další miliony opravovat zanedbané památkové objekty kolem. Zatím nemám žádné řešení. Snad nějakého bohatého sponzora. Zdravím, ZF. Mezitím se schodiště samo realizuje bez našeho přičinění. Proč chcete něco, co tady 100 let nebylo? Před několika lety jsme si mysleli, že založíme spolek, neziskovku, ale pak jsme zjistili, že potřebujeme založit spíše ziskovku. Družstevnictví nás zajímalo, ale dlouho nám trvalo, než nám docvaklo, že můžeme a chceme založit družstvo. Náš právník Hannibal se nám smál, proč chceme něco, co tu 100 let nebylo. Koukal jsem teď na nějaký vzor stanov družstva, v kterém bychom se mohli inspirovat a začít si to postupně nějak formulovat do podoby, která bude vyhovující. Bohužel, víceméně veškerá družstva, co jsem našel, jsou zemědělci. Od prosince 2016 máme tedy první kulturní družstvo v České republice. O 3 členech. Zakládali jsme ho celý rok. Máme i družstevní kravaty z Muzea družstevnictví. Pardon, teď jsem se ztratila. Nabídli jsme družstevní asociaci, že by naše družstvo se chtělo angažovat v družstevním vzdělávání, ale na to je potřeba mít svaz družstev. Takže potřebujeme nejméně jedno další kulturní družstvo do svazu kulturních družstev, abychom se mohli stát součástí asociace. Naše družstvo nás navíc zaměstnalo do řádných pracovních poměrů. Udělali jsme si minimální mzdu 9640 korun čistého měsíčně. Platíme si konečně sociální pojištění, máme i účetní a vypadá, že přežijeme první rok. Pyramida v zatáčce. Pyramida v zatáčce se nachází v Českém Krumlově. Najdete ji cestou z vlakového nádraží do centra, pokud pojedete na kole. Další a mnohem více se dozvíte v Egonově tajném průvodci Krumlovem, který vznikl v srpnu 2012 na naší první společné rezidenci. Travesty Ark Show z Charkova.
tohle září jsme strávili 2 týdny v ukrajinském Charkově na umělecké rezidenci. A v druhé polovině toho pobytu jsme napsali 7 krátkých příběhů, které se inspirovaly architektonickou historií Charkova i aktuálními problémy Charkova a Ukrajiny. V příbězích se ironizuje předekorovávání konstruktivistických staveb do stylu socialistického realismu Stalinovy doby a aktuální téma Leninopádu a probíhající dekomunizace Ukrajiny. Takže nejprve příběh Travesty Arch Show. Maškarní bál skončil tragédií. Mladá dáma, převlečená za moderní konstruktivistickou budovu Gazprom, záviděla své sestře, která byla oblečena za budovu Charkovské univerzity, její římsy, sloupy, hlavice, patky, bosáž a florální ornamenty. Začala jí strhávat kostým, až dívka převlečená za Charkovskou univerzitu skončila ve spodním prádle. Naopak taneční pár, převlečený za současnou a původní fasádu sídla komunistické strany, dosáhl kladného dojmu, když tančil disco. Pár nakonec získal i cenu publika. Užitečný Lenin. Po Leninopádu na začátku 21. století byli Leninové roztroušeni po celé zemi. Lidé uložili Leniny mimo veřejnost do zapomenutých míst, zahrad a skříní. Leninové byli asi neužiteční už předtím, ale teď byli úplně ztraceni. Někteří se pokoušeli dostat do muzeí. Někteří z nich odjeli do Číny prodat tam svá těla. Andělé a Darth Vaderové je přiletěli nahradit. Popadaní Leninové očekávali pozitivní zprávy od Institutu pro národní paměť. Časem se rozhodli se zorganizovat samostatně a začali pravidelně navštěvovat vyschlou vodní kaskádu v Charkovském parku, kde nacvičovali každou sobotu vodopád. Boudičková epidemie. Nová boudičková epidemie se rozšířila po celém městě. Starosta ovšem nic netušil. Epidemie malých boudiček, rostoucích z bývalých balkónů, drtivě dopadla na města a následky jsou dechberoucí. Městský architekt identifikoval v pátek 30 nových případů. Ještě ve čtvrtek byl nárůst poloviční. Starosta vyjádřil svou nelibost nad tím, proč nebyl informován. Ačkoliv jsou kulturní instituce velmi odolné a mají vysoké estetické standardy, státní vědecká knihovna se nakazila nemocí ze sousedství. Stojí bohužel již v infikované DIY zóně. Komentuje situaci mluvčí hlavního architekta. Myslíte, že se nakazí i supermarkety a nákupní galerie? Dekapitalizace. Nová vlna dekapitalizace zaplavila města. Lidé nabití emocemi zničili sochu Apple. Na svoji obranu prohlásili, že to je pouze odplata za komercionalizaci prvního hříchu Adama a Evy. Další skupiny sbírali podpisy pro nahrazení sochy Darth Vadera sochou společnosti Google. Dekorativní hlavice Capitals už vyšly z módy, proto se většina měst rozhodla dekapitalizovat své sloupy. I velký Kapitol byl dekapitalizován. A baví vás to? Hlavně vás to musí bavit. Nás, když něco nebaví, tak kňouráme. Někdy kňouráme celé dny, zvláště na podzim, tedy v současné době. Všichni si furt vymýšlí. Nás nebaví vstávat a začínat brzo s prací a zároveň nás nebaví pracovat dlouho a končit pozdě. Takže máme trochu problém. Hlavně
nás baví odcházet z práce? Nebaví nás dělat klientům intelektuální děvky a nebaví nás, když nám lidi olizují hlavy a pak to chtějí za půlku. A nebaví nás psychoporadna, tedy být psychoporadna. A nebaví nás, když včera bylo pozdě a pak se týden nic neděje. Nebaví nás usraní škrti, co nechtějí zaplatit za práci. Také nás nebaví architekti, co dávají všechno za půlku. A nebaví nás, že všichni architekti pracují na švart systém. A když si chceme připadat důležitě, tak si přidáváme k jménům oba tituly. Ing, Arch, Mg, A. Markéta má dokonce své tituly, už i na zdravotní kartičce VZP. Doktoři se prý k ní chovají lépe. A na závěr si dáme písničku. Osudová setkání a program plný hvězd. To vše zdarma na Edo. Edo je senzační myšlenky a kvalitnější život. A to vše gratis na Edo. Edo je nejlepší tojtojky a příčky na míru. Nakreslí, navrhne jen kosa. Kosa je to, co nejmíň umíme, to nejvíc děláme. Zpívá a rapuje nám kosa. Kosa je. Necelých 96% naprosto odborných odborníků se shodne na neuvěřitelně příznivých punčících kulturního družstva Kosa.cz. Děkujeme. Děkujeme. Oni se docela bavili a pak měli všeteční otázky, jakože co my jsme teda udělali s těma našima sochama. Ale boudičky se jim líbily, no. Říkali, my jsme si mysleli, že ten Charkov je takový pěkný město. Že už se na ty boudičky tak zvykli, že už je skoro nevidí, že tam opravdu to jako nebyla vizualizace, teda aspoň ten první dům, jak tam bylo těch 20 balkonů, tak to opravdu je. A když jsme jim to ukázali, tak ta paní ředitelka Jermilov centra říkala, já už jako kolem toho každý den chodím a už to ani nevnímám, že to vypadá tak hrozně. Ale jsme se báli, že se třeba někdy můžou urazit, že jsme jako byli trochu cynický, ale asi to pochopili. A líbí? Můžu se zeptat, jestli se vám ty boudičky líbí nebo ne? Že to jsem nevyčetl prostě z toho vašeho pěkného pořadu. Zdali je to dobře nebo špatně? Já bych řekla, že obdivujeme jejich
No ani jsou to vlastně... Jejich strašnost. Jo. Ani, opravdu tady byste si někdy chtěli postavit jako boudičku z vlastního balkonu, je to velice snadný. Objezdíte tam prostě takhle okolo, co potřebujete, dáte k tomu okna a máte místnost navíc. Asi to bude jako tenhle důvod. To je těžký, no, ne, je to strašný. Otázka je, jestli není lepší tady ta slamovitá boudičkovitost, než to, co se děje s českými sídlišti v projekčních kancelářích. Architektů. Ano, nad některými projekty by zvítězily boudičky. My jsme těch příběhů měli 7 a dnes jsme vám ukazovali jenom 3. A právě jeden z těch příběhů byl o zakázaných barvách. Tak jak u nás se všechny paneláky malujou na ty pestrý a barevný barvy, tak tam jsou sice šedivý, ale v Charkově mají zase ten problém, že přebarvili celé město z cihlový barvy, z cihlový architektury na bílo-žlutou. Takže mají jako jiný barevný problém než my, ale taky mají barevný problém. Tak já ještě se zeptám. Vy jste na začátku úplně prohlásili, že kdybyste věděli, co znamená architektura, takže byste se na ní nedali. A to mě zajímá, jestli jste toto prohlášení mysleli vážně nebo ne. No, mě osobně... vyčerpávají stupně projektu ve fázi realizační dokumentace nebo pro jako projekt, prováděcí projekt, nebo já jak to dobrčic nazvat. Takže pro mě je příjemnější pracovat třeba v úrovních studií, kterých se většinou pohybujeme, ale to je asi spíš daný mou neznalostí a ne tak vysokou mírou praxe po škole. Takže spíš jako nejsem ten absolvent z průmyslovky, nebo ten průmyslovák, který by se vyžíval v těch vyloženě technických stránkách věci. A bára. Tak jako někdy cítím, že, jak říkal náš kamarád Martin Neruda včera, jakože nebo předvčerem, že on se hrozně těší, že už vidí, až, že před sebou vidí, že za 20 let bude moct dělat ty velké věci a že se na to jako doopravdy těší a že tam jako směřuje a že proto je ochotný jako nespat a pracovat, nebo jako spát, ale jako velice zatím tvrději. A já mám pocit, že mě tohle jako, jakože si, když si představím, že 20 let teďka budu dělat tohle, abych pak za 20 let mohla udělat první bytovku a možná v 80 jednu školu. Nebo jakože necítím, že to zvládnu. Já v tom slyším nějakou paralelu s těmi architektkami socialistické éry. Jako, v té knížce Růženě Žertové jsou snad 100 ženských jmen, která úplně zapadla z různých důvodů, by to bylo v éře socialismu a čekat takový osud ženy architektky v éře kapitalismu. No, ono to s tím kapitalismem je jako taky dost hrozný. Ten zmiňovaný kamarád. Dobrý podvečer, milá děvčátka, milí přátelé. Já jsem takový trošku starší dorostenec, taky stavitel, trošku taky vizionář. A mě tady zaujala ta vaše vize, jak mluvíte o tom roku 2040-2065. Jak to vidíte v té době, jak to bude vypadat? Bude to kapitalistický, nebo asi socialistický, nebo ne.
nebo Marzovský, nebo jak to vidíte? A hlavně, jak tu vaši vizi umíte popsat tady v této době? Bavili jste se o rokách 2040-2060, já o tom nepochybuji, že tady budete v té době, bude tak vynikající kultura, že tady není důvod nebýt, takže to by mě zajímalo. Já to upřímně nevím. Jste si naběhli tím, tou vaší dlouhověkostí plánovanou. Tak já bych řekla, jak to vzniklo. Jo? Já jsem prostě přičetla k našemu datu narození 80, protože jsem si říkala, že si s naším tempem chcem něco stihnout, tak to jako nějaký čas potrvá. Ale jako já nevím, co bude za měsíc. Ve Španělsku to asi ví ještě mít, ale jako já si netroufám si spekulovat na toto téma. To zkuste. Já doufám, že už asi nebudu dělat architekturu v roce 2000, nevím, 65, nebo jaký jsem tam měla to číslo. Tak já. No, doufám, že si budu užívat někde na chatičce, na Sázavě, já nevím. A taky máme jako další problém a ten, že postupně zjišťujeme, že spolu děláme víc a víc věcí. Letos jsme spolu byli na dovolené, což se začíná být jako mnohem aktuálnější problém našeho života. Protože už se nás ti naši partneři ptají, jako tam spolu zase jedeme. A to takový jako odrazí tomu já teda asi chci zeptat ještě, jestli si ve všem 100% rozumíte, jako autorská dvojice, jestli se dohadujete. Dohadujeme se. Velmi, myslím, že se lezeme na nervy dost často. Se jako dohadujeme skoro o každém slovu. V případě té dnešní prezentace to taky tak bylo? No, dnes to bylo výjimečný, protože nebyl dostatek času na to, abychom se nad každou větou dohadovali, takže opravdu to vznikalo, jakože každý napsal nějakou část a nějak jsme nerozporovali co, jak, proč a prostě jsme to brali, jak to je. A to má ten výsledek, že to má 10 stránek a ne 10 slov jako normálně. Protože když se začneme hádat o tom, abychom se přesně vyjádřili v našich textech, tak těch vět je o mnoho méně. No a chystáte ještě něco, nějaký textový výstup o architektuře? No, teď my bychom rádi do Vánoc, pojali jsme to jako takové vánoční dárečky od kulturního družstva, bychom chtěli vydat malou knížečku všech těch příběhů, co jsme napsali a prezentovali v Charkově na té rezidenci. Takže k těmto třem by přibyly další 4, tak to jsme chtěli vydat jenom spíš pro naší radost, aby jsme to měli nějak ukončený a abychom tím někomu mohli udělat radost. A co se týče budoucích plánů, tak když jsme mluvili o těch videodokumentech o architektuře 80. let, tak pokud se nám podaří sehnat nějaké peníze, jako granty, tak bychom rádi pokračovali v portrétech těchto staveb. To znamená třeba nějaké realizace od Josefa Pleskota z 80. let, nebo o těch různých postmoderních realizacích na jihozápadním městě v Praze, nebo od architekta Michala Zborovice, některé stavby a podobně. Takže nemáme teď v hlavě přímo knihu nebo publikaci, kterou bychom chtěli vydat,
ale rádi bychom pokračovali na těch videodokumentech. No, můžu. Chtěl bych vědět, a určitě by to chtěli vědět i další návštěvníci tohoto velmi hezkého večera, co vás přivedlo k té architektuře 80. let a proč jste si vybrali zrovna ty tři objekty, o nichž architekt Rajniš prohlásil, že jste si vybrali nejošklivější Hubáčkův barák. Proč zrovna tyhle ty tři to byly? Čili proč 80. léta a proč ty tři baráky? Tak já řeknu, no, tak ty 80. léta nám přišlo, že se, se dostávají nejmíň do hledáčku a nejvíc mizej z té reality těch měst dneska, nebo nejvíc se bourají a nejméně se o nich cokoliv dělá nebo se nějak dokumentují. Od těch 60. 70. letech už něco vzniká v osídlištích, máme, jako, jsou zmapované ty stavby. Ty osmdesátky nám přišly, že jsou nejvíc ohrožený, protože jsou nejmíc zmapovaný a nejrychleji se přestavují. A čistě jenom takový ochranářský zájem, nebo se vám to líbí? Líbí se nám to. Hodně se nám to líbí. Některé víc, některé míň. My bychom, pokud se podaří, chtěli pokračovat dál do 90. let, kde je také mnoho realizací ovlivněných postmodernou. A myslím, že se na to snažíme dívat trošku jako odbornicky, nejenom... No. Jako, že mně se taky něco líbí víc a něco míň, takže to není jenom, jako, že bych to zbožňovala stoprocentně, ale přijde mi, že lze nalézt kvalitní realizace v každém období, takže to má cenu. A co se týká těchto třech realizací, tak myslím, že o těch pavilonech v Mariánských Lázních jste mluvil na akademii při přednášce o postmoderní architektuře, nebo po té české architektuře ovlivněné postmodernou. A v Teplicích jsme byli, když jsme ve škole navrhovali novou filharmonii pro Prahu nebo nový koncertní sál, takže to jsme navštívili v rámci školy a rozhodně nám to přišlo zajímavý. A ty Račice, já jsem, když jsem nastupovala na fakultu architektury, tak jsem byla v ateliéru architekta Zbyška Stýbla. Takže nějak posléze, když jsem se zajímala o to, co on postavil, tak jsem se dostala k téhle jeho realizaci a ta mi vždycky přišla velmi zajímavá. Takže tak různě jsme to nazbírali, ale... A také si potřeba k tomu říct, že jsme chtěli, aby to byly nějaký různý tendence, ne jakoby aby ty tři pořady vlastně představovaly tři trochu různý tvůrce, který o tom budou mluvit trochu různě. Jo. No. Promiňte, já nechci se stát majitelem této debaty, nechci ji uchvátit, ale co jste odpověděli Martinovi Rajnišovi na jeho výrok, že kulturní koncertní síň v Teplicích je nejošklivější barák Karla Hubáčka? Jsme se z toho nějak vylhali. Já mám pocit, že to chvíli vypadalo, jako že se pohádáme a že žádný rozhovor nevznikne. A já mám pocit, že jsme mu nějak neoponovali, protože jsme chtěli ten rozhovor udělat. Jsme prostě počkali, až to přejde. Měl trochu kocovinu. Ono je to trochu vidět na tom rozhovoru, že je takový unavený, ale přesto, že měl velkou kocovinu, tak byl schopný mluvit docela dobře. Takže respekt. Mě jako hodně naštval, protože on se do nás pustil od začátku, že přece tak jsme architektky, tak proč si vybíráme jaký blbosti a jaká je teda ta naše architektura, nebo co se nám líbí. Takže on začal jako velmi zhurta
A na to jsme nebyli asi úplně připraveni, což asi s Martinem Rajnišem úplně nejde. Tak jak říkala Bára, jsme to trochu promlčeli a nějak jsme pak začali. No a tak taky nám radil, co máme dělat. A že jestliže v našem věku už nemáme jako milion na účtu, tak nemůžeme dělat tu architekturu. Že okamžitě si musíme sehnat nějaký peníze. Tam já chci ještě zamířit. Mě by zajímala jako vaše motivace k točení těch dokumentů, kromě toho, že vás to baví, jako co tím vlastně výstupem sledujete a opravdu jste si na to vyběhali grant, abyste to nedělali celý zadarmo, nebo jak to bylo? Ne, tyhle první tři vznikly pro Artichok TV, což je televize akademie, nebo televize, která sídlí na Akademii tajných umění a akademie je podporuje. Většinou se tam točí umělecký projekty, vernisáže, a oni měli sérii, kterou vymyslela Michala Janečková s Hrubým, která dokumentovala architekturu i 50. 60. a 70. let, ale ty pořady byly, že jenom jede kamera potom do mě a je tam autentický zvuk toho místa a není k tomu žádný vlastně komentář a jenom krátký text. Takže se 5 minut vlastně díváte na dokumentaci toho domu. A oni, když nás oslovili, jestli bychom nechtěli na tom pokračovat, tak my jsme si říkali, že jo, ale ne takhle, že prostě chceme, aby ti architekti o tom mluvili a aby si vybrali vlastního teoretika, který o tom bude mluvit s něma. A aby to mělo nějakou vypovídající, jako jejich, aby to mělo jejich výpověď. A tak to vlastně začalo. A teď teprve jsme podali grant vlastně na to, že bychom mohli pokračovat. Tak teď už tomu pěkně rozumím. Máte ještě někdo dotazy? Ještě jednu takovou návrh. Hovoříte v podstatě o nějakých těch západočeských nebo městech. Znáte například Zlín? Baťův Zlín? Jak se mění? Třeba část toho klasického baťovského systému tam zůstala, ten motiv, i když je to dost modernizovaný, ale například znáte asi jednu z nejznámějších architektek, profesorku Jiříčnou, že byste se s ní dali hromady, protože je to té dáma, která už má svoje roky a možná, že ona by s váma mohla udělat něco velmi užitečného. Já jsem se s tou dámou setkal asi předloni ve Zlíně, když ona tam vlastně navrhla několik významných staveb, které jsou úplně jiné než to klasické centrum Zlína a přitom tam sedí. Proto jsem chtěl vidět vaši vizi, jak vy byste něco chtěli vidět. Prostě tam ona začala navázat na Baťovu architekturu 30. let a najednou se dostala do roku 2010, takže znáte tady tuto dámu, jestli byste se chtěli s ní setkat a jestli ne, nebo jestli neznáte, tak vám doporučuji to zkusit. Je to na vás. Tak osobně jsme s ní nemluvili, ale mě by zajímalo, co myslíte, že by s náma ta dáma provedla. Ráda předala zkušenost. Jo. Už má nějaký rok. To je taktika mlčení. Na to se nedá nic odpovídat. Tak známe paní architektku Jiřičnou a známe její realizace ve Zlíně, ale... Já myslím, že slečnám architektkám bude ku prospěchu, když budou svojí cestou a budou stejně kreativní, jak doposud předvádějí. A přála bych jim, ať se jim daří teda nejen v architektonické branži, ze které chtějí utíct od samého začátku, ale i tady v té volné tvorbě. Já vlastně nevím, jak ji pojmenovat, jestli to náhodou není nějaká konceptuální architektura, nebo co to teda je, taková vaše práce architektonická, to by možná stálo za diskusi další, ale pokud už nemáte další dotazy, abych to pro tento večer skončila, kdo by s náma chtěl pokračovat někde, tak se může přidat. Tak děkuji ještě jednou moc za to. Děkuji vám.
vám, kteří jste dělali přijít.